nikdy ten vztah už nebude takový, jaký byl. Všechny nás to zkrátka tak nějak poznamenalo. No. Afrika je často nazývaná kontinentem protikladů. Vedle nádherné přírody tu existuje krutý boj o každodenní přežití. Jak nelítostný může být, o tom neměl žádný z našich zahraničních expertů a jejich rodinných příslušníků v Alto Catumbelo až do osudného dne 12. března 1983 ani tušení. V těch dnech se v Praze sešli nejvyšší představitelé států Varšavské smlouvy. Americký prezident Ronald Reagan vyhlásil svou strategii hvězdných válek a sovětská protivzdušná obrana sestřelila jihokorejské civilní letadlo s více než 250 pasažéry na palubě. Tak do Alto Catumbely jsme vlastně přijeli jako experti, tenkrát vlastně Československé socialistické republiky, pomáhat v najíždění papírenského a celožařského kombinátu. Politická situace byla v té době v Angole velmi napjatá. Oficiální vláda bojovala o moc s vojenskou organizací UNITA vedenou Savimbim. Nesčetné bojůvky v nejbližším okolí Alto Catumbelo dávaly tušit blížící se nebezpečí. Přesto naše občany nikdo oficiálně nevaroval. Lidé sice podvědomě cítili nebezpečí, ale nikdo nepředpokládal, že se situace může takto vyhrotit. No, už nás varovalo to, že několik dní předtím, dejme tomu 14 dní předtím, stáhli všechny Kubánce tam odsud. My jsme se ráno probudili a manžel potom říkal, přiletěla helikoptéra a odvezla Kubánce. My jsme jako ministerstvo zahraničí okamžitě dali zastupitelskému úřadu příkaz, aby byli všichni odesláni na předčasnou dovolenou, anebo podle situace na místě, aby zastupitelský úřad přijal taková opatření, aby byla zajištěna maximální bezpečnost našich občanů. Před vlastním tím atakem tam přijeli zástupci Polytechny i velvyslanectví našeho, ptali se, jaká je situace. Ale my jsme chodili do práce, do fabriky a v podstatě jsme dodržovali nařízení té policie místní a my jako jsme těžko mohli vědět, co se děje dokola. Jedna členka té české skupiny měla narozeniny, takže jsme byli v klubu, jako vždy. Většinou v ten pátek jsme tam poseděli a protože manžel měl službu, tak jsme museli zůstat déle, pouklízet a najednou se začalo střílet. Stávalo se, že občas bylo slyšet přestřelky. Ty přestřelky byly taky někdy i mezi místními. A tam třeba nějaká nevěra se prostě řešila takhle, jo? Každý tam měl zbraň. A vždycky to pak ustalo. A to ráno toho 12. března vlastně to neustávalo. A když ta střelba sílila, tak jsem si říkala, no přece jenom to asi bude něco jiného. Začali jsme se oblékat. Asi během půl hodiny se ozvala strašná rána a ta přední část tého domku, včetně dveří a tého okna odsunovacího, co tam byla, ta se celá sesypala dovnitř. Tak jsme vycházeli a u dveří jsem měla stát ten kufr s tou taškou. A teď já jsem vycházela, já jsem se ohla pro tu tašku, že to vemu a on na mě zakřičel portugalsky, jestli mám zbraň, říkám ne, tak ruky nahoru, tak jsem zvedla ruky a tím pádem jsme vlastně sebou neměli ani vodu, ani léky, ani žádné náhradní oblečení. Táta se vrátil zpátky pro nejcennější, co jsme tam měli a to byl jeho foťák. A ty vojáci to nějak jako nepochopili, mysleli si, že to je nějaká zbraň nebo co, tak mu chtěli vzít a on teda se jako bránil, pak teda, že teda poběží zpátky, že ho tam vrátí. Tak po něm vystřelili a já jsem jenom tak jako zíral. 12. března brzy ráno přepadla UNITA Alto Catumbelo. Přinutila naše občany opustit městečko téměř bez jakýchkoliv prostředků a bez výjimek všechny donutili k pochodu, o kterém nikdo netušil, jak dlouhý bude a kdy skončí. Když jsme potom museli pochodovat těch snad 25 kilometrů do té první základny, tak já, protože mám v mládí operované oba dva kyčelní klouby, jsem začala mít problémy. UNITA hodlala provést zajatce celou Angolou, aby dokázala světu, jak velké území má pod kontrolou a připravila si tak půdu pro další vyjednávání. To je obyčejná polní láhev, feldflaška, která nám sloužila jako jediná zásobárna pitné vody. Když nám ji přidělili, tak v té lahvi zřejmě nosili asi benzín. Jako dost páchlo, takže
první prostě, než to vyčichlo, jak karnáza, nebo prostě jsme pili jako benzínovou vodu, ale vůbec nám to nevadilo. To nejhorší asi je ta únava, no. Že potom vlastně opravdu fungujete jako robot, který prostě ráno vstane, do sebe něco vpraví a jde celý den, pak zase večer padne, tam, kde spadnul, tam spí a ráno zase se zvedne a zase jdeš. Šli jsme den, noc, den. Bez jídla, dostali jsme něco málinko. Ten nejmladší syn už měl horečku, jsme neměli léky, nic a trošku vody. A když už jsme si malinko odpočinuli, mysleli jsme, že nás nechají odpočívat třeba den po tom pochodu, tak řekli ne vstávat. A teď my jsme jak jeden, jsme řekli ne. Ten Černoch, co nás měl na starosti, aleluja, tak on šel a kopl nám jako do té naší plechovky, do té mojí. A to manžel teda vyletěl a proti němu do toho křičel Saša Ivan, že jsou horší jak gestapáci, že jsme v koncentráku. No a nakonec jsme stejně poslechli, vstali a šli jsme dál. Nejdřív byla jenom jedna lžíce, která se půjčovala. Každý si mohl z hrnce nabrat 3 lžice, pak předal lžici dalšímu. A potom později už jsme dostali jako rodina 2 lžice, tak tu 3. si manžel vyřezal. Teď při tom pochodu bylo jedině kukuřičná kaše, to znamená pošrotovaná kukuřice, voda jaká kde byla. To nabrali kalnou vodu a normálně to myšli kolikým ze stroma, to tam zamyšleli. A přitom ta kukuřičná kaše se nosila na zádech, ti nosiči, ti domorodí, že? Teď si dovedete představit déšť, přes den teplo, potili se, no bylo to hrozný. Já nevím, jestli kupovali nebo brali prostě z těch vesnic sušené maso a to bylo porozlé červí, takže vy jste prostě dostal vodu, tam byly vařené kousky masa, na vrchu plavali červí. A takhle, takže to taky bylo, no a nakonec jsme to dlabali tady s těmi červí. Postup celé skupiny byl velmi pomalý a tak se UNITA rozhodla konvoj rozdělit. 8členná skupina mužů bez rodin vyrazila napřed a ostatní je pod příslibem, že pojedou domů, dojdou-li do tábora, následovali. Tady mám ještě sáček, který jsem ušila Martinkovi, aby si tam mohl dát nějaké osobní drobnosti, nebo když se dala ušetřit nějaká ta sladká brambora, topinobur, tak jsem mu to do toho dala. Ten symbol letadla je vlastně ten symbol návratu domů. Čím díl jsme šli, tak vojáci byli mladší, ubožejší a plní svrabu. To si pamatuju já. Že se většině škrabali, ale většině. 19. dubna se to stalo, protože ve 4:06 asi Jára Navrátil zemřel. Říkám, já co je, no mě člověče strašně zle. Prosím tě, tam se fasoval tabák, zkusně, chtěl bych si ještě zakouřit, uvalnit cigaretu. Byl jsem u toho, když jako on umíral a ten mi tenkrát vylítl tlak, když jako ta Marie Hudečková začala křičet, že se mu rozšiřují zorničky, že umírá, tak jsem teď měl takový dojem, že teď vlastně se jim nepovedlo to, co deklarovali na začátku, že nás provedou celou Angolou, jak oni budou chtít. A teď se to vlastně nepovedlo, protože jeden umřel. A teď jsem si myslel jednu chvíli, že nás jako postřílí a svedou to na ty druhy. To byly takové různé myšlenky. Bylo jasné, že pěšky se celá skupina do tábora nedostane. A tak přibližně po 900 kilometrech přistavila UNITA náklaďáky. Tím ale útrapy neskončily a mnozí z účastníků pochodu považují cestu na korbách aut za horší nežli chůzi. My jsme se hrozně těšili, že pojedeme na náklaďácích. Když jsme na nich konečně jeli, tak jsme byli rádi, když jsme z nich slezli, protože africké cesty jsou tvrdý. Koukají z nich kameny a ty náklaďáky už si nepamatovali, co jsou to tlumiče. Naše cesta vlastně skončila na jejich hlavní základně na Žambě. Tam jsme se vlastně dostali celkem do takových rozhodně slušnějších podmínek proti tomu, co jsme měli na pochodu. Po dlouhých přibližně 1500 kilometrech cesta konečně skončila a první skupina žen, dětí a nemocných mužů byla dopravena do vlasti. Dalších 20 mužů si muselo na svobodu ještě dlouhých 15 měsíců počkat.
Já když jsem zjistila, že máme odjet bez tatínka, jak jsem řekla, že prostě nikam nepojedu. No nakonec jsme tedy se nechali přesvědčit, že muži to tam musí zvládnout sami bez nás. Vrátili jsme se 1. července. Po návratu domů však čekalo na první skupinu další martýrium. Téměř roční pobyt v nemocnici. Skupina 20 mužů však na tom byla podstatně hůř, zejména psychicky. V prvním období 14 dní nás nechali v klidu, pak nám vyhlásili izolaci a až do Vánoc jsme se nesměli vůbec naprosto scházet. V každém domku bydleli 2 a 2 ti muži a celou dobu asi ty 3,5 až 4 měsíce jsme byli v naprosté izolaci. Jsou to dřeváky vlastně vyrobené z dřeva, které tam rostlo. Hoši šikovní to takhle vyřezali a uřezali z těch baťohů, které nám tenkrát UNITA nafasovala, vojenských pásky. Ještě taková věc, která mi pomáhala ten čas trošku zabít, bylo to, že jsem každé ráno zametal čtverec, možná 5x5 metrů, protože jsem poctivě tím košťátkem, který jsem si udělal, prostě smetal smítek po smítku. No a takovou zvláštní kuriozitu mám, když přešel lev až na 20 kroků k našemu domu a ten voják vestřelil na něho, tak já jsem se s tím spolubydlícím jsme si vypravili na druhý den a hledali jsme té vyhožený náboje a každý jsme si jedno vzali. Z Vánoc, jak natáčeli ty pozdraví, tak to máme na kazetě, tak nám posílali 2x z Polaroidu snímek, tak bylo vidět, jak to na nich, jak je to tam deptá. Já bych chtěl pozdravovat celou rodinu a hlavně bych chtěl pozdravit mého malého syna Tomáše. Lumír Novotný, tak si chtěl opakovat to, co řekli moji kolegové a také doufám v brzké shledání, protože všude dobře doma nejlíp. Bylo tam asi 40 zahraničních novinářů, 2 televizní štáby. Bylo vidět, že to dobře připravil, aby se to dalo zase využít patřičně propagačně. Potom asi kolem 20. hodiny přišli naši technici, uspořádal tam Savimbi velkou manifestaci, vojenskou přehlídku a potom jednoho po druhém potřásím všem rukama a oznámil jim, že jsou volní. Kluk ten za tu dobu tak povyrostl, že už se ke mně ani nechtěl hlásit, protože jsme byli zarostli všichni fousatí, že? No ale byla to obrovská radost. No. Především návrat pana Novotného přišel v pravý čas. Akutní zánět slepého střeva by totiž v zajetí přežili jen stěží. Po uzdravení byli muži vyznamenáni a všichni účastníci pochodu odškodněni jednorázovou odměnou. Hořkost přinesli snad jen tahanice s teplotechnou o ušlou roční mzdu. Radost nad získanou svobodou však byla mnohem cennější. Opravdu tam šlo v podstatě co minuta, tak mohlo, až jsme to domýšleli, jsme říkali, to byl snad zázrak, to není možné, že toto jsme všechno přežili.